Ukáž. Podej mi zapalovač. Ty to natáčíš, jo? No jo. Honem. Tak. Nejde to. No nejde, no. Honem, takhle, hele, ukáž, já ti to ukážu, koukej. Ne, ty to Ale, neumíš. tak dělej. Spálíš se. Tak. No, teď jo, takhle, hele. Je, to je úlevička. To je úlevička. Jen co spal? Já jsem spal. Já vám dám mě trápit. A žádnej bazén, ani za rok. Ale zvláště možná vej. No, my tě zvážem znova na... Ne. Já ne. To teda jo. No to teda, já ti dám to teda jo. Teda jo. Ukaž. Tady na to už se spálila, to nejde. Pojď, nící si prstínek. Ty to uděláš. Adieu. Jo. Jo. No ne. Jak ne? Co ty to? Ještě druhou. To mu dáme znovu. To tomu dáme Ty jo, znovu. pojď se. Je. Si neřek, co mám pálit. Ale potom mu to uděláme, jo? Ne, Potom to žádný, udělám. jdeš spát. Nejde. Bude spát nahoru, že jo? Ne. Nepřekecáš, já jsem něco říkal. To je babička, ona prostě nepůjde, viď? Prostě ne. Ne. Dej znova vázat ho. Jo. Ne, já svážu tebe. Já jí pomůžu. Já Adelku. Víš, by to nevadilo. Ty bys mě vážíme. svázala. Ne, viď. Jsem ti koupal dneska prstínek. vidíš? Žádný vázání. Já tě zachrání. Tak jo. Tak já bych mu říct, aby mi to udělal. No. Ale budeš mi zapalovat. Dobře. A ona mě zachrání. Kdy ona? Tak. Vždycky jménem. Adelka tě bude zachraňovat, jo. Tak teda jo, no. To je, ještě dobrovolně se nechá svázat. To jí budeš krtit, jak se budu dostávat od sebe, když uděláš tady to. Je. Za hlavu, jo. Sáry, sedni si na židli. Jo, počkej. Ne. Ale. Nedělej. Nemáš zlobit. Ještě dobrovolně se nechává svázat. Já jsem se nechal taky holky. Hele, co povídáš? Máš soutáhlý? Nemá. Nemám, že? Ten tahatavi. Netlačí tě to? Ne. Určitě ne. Ne. Teď ti nahnodravá ruka. Až budu chtěla žláhnout, tak mi pomůžeš. No to víš, že jo? No, takový plán, že... Tak. Vázaná? Vážíme nožičky, jo? Vážíme tu. Hele, nevaž mě, ale mě ne. Ale ne. Já tě nechci spálit, Sarinko. Hele. Počkej. To nebylo mluvení. Tak nám pomůže. Tak se necháme svázat. Kdo to...
To připálila, Já jsem to nepřepálila, ti došel provázek. Aha. Chybička se vloudila. Tak asi svázaný. No počkej, hele, takhle to půjde lehce odvázat, že jo? Ale tohleto. Zahraničně, jo? No to víš, že jo? Jo. Tak jo. Kolikrát jsme tady svázaný?